tom, jak zatočit s vlhkostí, už jsme dneska jednou mluvili. Ale těch způsobů je samozřejmě víc, zvlášť když jde o extrémní situaci. Máme starý dům, starou stodolu a v ní místnost, která je vlhká, protože dole je jenom hlína. Jak budeme odvlhčovat dneska? Použijeme tady systém plastových tvarovek, prostřednictvím kterých vytvoříme odvětranou mezeru a takto vlhkost dostaneme ven z objektu. Tak to se těším. Jdeme na to. Tak tahle místnost opravdu něco pamatuje a tady už je předpřipraven onen systém. Co tady pod náma vlastně všechno je? Tak první, co se muselo udělat, vybere se zemina do požadované hloubky. Tu si vlastně určíme podle toho, jaká je uvažovaná výška stropu. Maximálně můžeme hloubit do výšky horní hrany základové spáry, jinak limitovaní nejsme. Takže zemina se vybere, zasypeme do požadované výšky štěrkopískem frakce 0 až 16 mm. Štěrk srovnáme do roviny, zhutníme a nahoru dáme geotextily o minimální plošné hmotnosti 150 gramů na metr čtvereční. Než se vlastně celá ta podlaha zakryje tou geotextily, tak je ještě dobré zmínit, že je třeba přivést vzduch, který nám vlastně bude pomáhat odvětrávat tu vlhkost ven z objektu. Za ideálních okolností se přivede vzduch z chladnější, tudíž severní strany, z jižní strany se potom z té teplejší se vzduch odvádí ven. Využívá se takzvaného kominového efektu, který vlastně napomáhá odvodu toho vlhkého vzduchu a případného radonu. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak principem celého systému je proudění vzduchu. Já si vezmu tady tu věc, protože jo, ten vzduch proudí tudy. A tohle je co vlastně? Toto je vlastně základní prvek toho modulárního systému, který tady využíváme. Je to tvarovka, která je vyrobená z vysokohustotního polyetylenu, což je materiál, který je úplně recyklovatelný, takže je přátelský vůči životnímu prostředí. Tvarovka má díky tvaru klenby dostatečně vysokou pevnost. No a můžu si to zkusit skládat? Na tom asi nic nebude. Samozřejmě je to naprosto jednoduché. Jo. Takže ta textilie je tady takhle připravená. Jediné, co je třeba dodržovat, tak je vlastně orientace, která je vyznačená šipkou, tak aby nám vlastně ty jednotlivé zámky do sebe zapadaly. Jo, ono se to zamyká ještě. Tak a tím pádem se to sváže a krásně to drží pohromadě. Tak já si to zkusím zamknout ještě jednou. Když na to teda koukám, jsou třeba sklepy nebo jsou i starý domy s nízkým stropem. Můžu já varírovat s tou výškou, nebo to je jedna takováhle výška té tvárnice? Můžete, tohle konkrétně výška 15 cm, pokud by byla potřeba nižší, může se použít 10 nebo 5 cm tvarovka. Jo. A funkce, na funkci to nemá vliv, když je to nižší? Na funkci to vliv nemá, obecně se dá říct, že čím vyšší tvarovka, tím je odvětrávání efektivnější. No a teď teda doskládám tvarovky a zaliju betonem, nebo si to na to sype ještě písek, nebo? V prvním kroku je třeba si uzdí, kde nám případně kvůli nerovnostem zdí vznikají nějaké mezery, tak si je vypěnit polyuretanovou pěnou, aby nám potom beton neprotíkal skrz. Potom si kraje a prostor mezi jednotlivými tvarovkami zalejeme betonem, potom si připravíme buď to klasickou kari síť na armování, nebo můžeme použít sklovláknitou tkaninu, která se dá k tomuhle použít, a následně potom se všechno zabetonuje do požadované výšky. Mě teda napadá ještě jedna věc, protože jsem to kdysi musel řešit na starém domě, tenhle systém, a vyveďte mě z omylu. Třeba, pardon. No, dodržujeme šipku. Každá chyba člověka jenom naučí. Ano, šipky. Ano. Když jsem to řešil u starého domu,
Šipka, šipka. To přece tenhle systém, vyveďte mě z omilu, neřeší vlhkost zdí, který mají mnohdy 60-80. Právě naopak. Má to výhodu právě oproti jinému systému, který se doposud hlavně využíval, že je klasické podřezávání. Protože u té metody jsme limitovaní šířkou zdi. Ta lze použít maximálně do 60 cm. Nehledě na to, že pokud je nějaké staré základové zdivo, což bývá třeba směs kamenů, tak to mnohdy ani použít nelze. Tady, pokud použijeme dostatečně vysokou tvarovku, tak tímto vybráním je vlastně ve styku s obvodovou zdí. Vlhkost ze zdi se váže na proudící vzduch a odchází pryč, takže naprosto jednoduše jedním krokem řešíme jednak vlhkost obvodové zdi a jednak z celé plochy. My jsme tady ve staré stodole, takže je to rekonstrukce staré budovy. Co novostavby? Můžu to použít v novostavbách při stavbě nového domu? Samozřejmě u novostaveb se tento systém využívá hlavně tam, kde je potřeba vylehčení konstrukcí a zároveň přispívá k úspoře materiálu, betonu. Potom lze samozřejmě navázat zateplením, takže na finální vrstvu, kdy si srovnáme beton, se dává polystyren a tím se podlaha zateplí. Následně lze aplikovat i podlahové vytápění. Ano. Mně by asi bylo i sympatický to, že se to dá lehce převážet, je to skladovatelné. A na to zní moje otázka. Jsem schopen to celé sestavit a udělat sám, nebo potřebuju odbornou firmu? Je to systém, který se dá naprosto snadno aplikovat své pomocí. Tak jak jste řekl, výhodou je i to, že se dá snadno převážet. Jednotlivé prvky se dají štosovat, takže zaberou velice málo místa. Dají se snadno odvézt i v osobním automobilu. Následně, protože mají nízkou hmotnost, se velice snadno vyskládávají a velice rychle se dá pokrýt požadovaná plocha. Takže jak vidíte, tak jsme za pomoci tvarovek Drytec rychle a snadno dosáhli požadovaného efektu. To znamená, po celou dobu životnosti stavby se bude odvětrávat vlhkost jak ze stěn, tak z celé plochy podlahy. A tento systém je naprosto bezúdržbový.